Zdravím vás, já jsem Farky a vítejte u dnešního speciálního videa. Bude to unboxing, ale bude to trošku něco jiného, než na co jste zvyklí. Nedávno přišel tenhle balík a jestli koukáte na můj Instagram nebo Facebook, tak možná víte, co by se v něm mohlo skrývat. Já jdu pro nůž a kouknem do toho, co tam je. 2 hours later. A jsme uvnitř. Tak to je krása. Mrkneme dovnitř. Úplně je cítit novotou. Teď jak to bylo. No, snad takhle. Počkat, co tam je? Dopis, tak ještě jednou. Tada! Ježišmarja, pojď ke mně. Doufám, že to nerozbiju. Zachodit. Jo, koukněte se na něj, na fešáka. Já vůbec nevím, co mám říct, jo. Ještě vrkneme na dopis, jasný. You had astonishing 100,000 people subscribed to your channel. Jasný, nějaký děkovný dopis. Když tak vám ho vyfotím, pošlu vám ho do popisku. Přátelé, tímhle bych vám chtěl moc poděkovat. Vesměs nejde o moji práci, ale o vaší práci. Kdybyste tady nebyli, tak bych tohle nedokázal. Děkuju vám moc, že koukáte na moje videa a že jste mi umožnili vlastně dosáhnout něčeho takovéhohle. Je to fakt dokonalý, krása. Doufám, že tohle mi pomůže zase nabudit, motivovat se zase k další práci. V tomhle bytě si to asi nevystavím, protože se stěhujem. O tom bude teda možná další nějaký vlogovací video, takže mi napište do komentářů, jestli byste o něco takového měli zájem, kromě nějakých top 10 a různých zajímavostí, takže i nějaký vlogy. A v novém bytě už si ho postavím někde za sebe, abyste mě tam viděli i s touhle odměnou, která je vlastně vaše a za kterou vám ještě jednou moc děkuju. Tímhle bych to asi ukončil, není moc co říkat, já si tady už to budu dělat nějaký orgie s tlačítkem, to už ale vidět nemusíte. Taky očekávajte další unboxing na jednu zajímavou věcičku, ještě vám nebudu říkat co. Koukněte na Instagram a Facebook a možná uvidíte, o co jde. Naposled, děkuji vám moc. Vůbec, když jsem začínal, jsem netušil, že bych něco takovýhodle mohl dokázat. A spolu s váma dokázali jsme to. Díky moc a uvidíme se u dalšího videa. Čau.